Nazar, ahoj, vidíte tady za mnou tady tu prazvláštní konstrukci kovovou, k čemu asi tak může být? Aha, tak to jsme se nezasmáli. Tohle to jsou samozřejmě stojany na kola, takzvané drátolamy. Stejně jako tady tyto. Jenže drátolamy jakožto stojan na kola má několik zásadních nevýhod. Pokud máte kolo s kotoučovými brzdami, tak do nějakých drátolamů se vůbec nevejdete. Do nějakých se vejdete, ale tam hrozí riziko, že si je poškodíte a zničíte. A to nechcete. OK, takže pokud máte kolo s kotoučovými brzdama, tak máte smůlu. Řekněme, že máte obyčejný kolo, který si chcete zamknout do drátolam. To znamená, že si chcete propojit rám kola se stojanem. Tak máme zase problém, protože zadním kolem se nevejdete do toho drátolamu. Tam máte přihazovačku a ta se tam prostě nevejde, nebo respektive pokud se tam vejde, tak hrozí riziko, že si ji zase poškodíte, zničíte. Takže co nám teda zbývá? Zamknout si kolo o přední kolo, protože předním kolem se do toho stojanu vejdu? Jenže zamknout si kolo o přední kolo do drátolamu, to je něco jako zamknout si auto, otevřít okýnko a nechat klíče v zapalování. O drátolam si nelze správně zamknout bezpečně kolo. Ale možná to jenom zjednodušuju a je to nějaký lokální problém, který se nachází zrovna třeba tady. A nebo tady. A tady. A taky tady. A tady. Tady. A tady. A nebo tady. A tady. A tady. A tady. A tady. Tady. A taky ještě tady. No ale proč jsou všude rozšířený tady tyhle ty stojany, které jsou očividně špatný? Víte, jak vypadá správný stojan na kolo? Takhle. Kolo se jednoduše a bezpečně opře a umožní správně zapnout kolo o rám a o přední kolo zároveň. A pokud nechcete riskovat odření laku, tak si vemte starou duši a takto ji přiložte mezi kolo a stojan a tím se to neodře. Tyto stojany najdete například na Václavském náměstí, Národní třídě nebo v kině Světozor. Stojany na kola, takzvané drátolamy, jsou akorát vyhozené peníze. Nejen, že mohou kolo poničit, ale ještě ho ani neumožňují správně zamknout. Tedy jediný, kdo z toho profituje, tak jsou zloděj kol. A pak samozřejmě potenciálně výrobci drátolamů. Pokud někde parkujete a nemáte tam ten správný stojan, anebo plánujete někam nějaké instalovat, tak tam prosím nedávejte drátolamy.